Poďme dneska tam od dnešného videa. Dneska to bude, jsem sa s tým najrychlejším plavcom. To budeme v tomto videu. OK, toto dáva plus 8. Počkajte ľudia. Tak už som tu. Ja si tu musím ubrať zvuky. Tam jsou tak špatný věci, proč jsem chodil, proboha. Já jsem low, já musím utéct pryč, to se mi nelíbí. Ještě jsem to přežil. Každopádně nad tím teď přemýšlím, tak já budu muset jít stejně tak a ten portál, jaký mám získat? Ja neviem, a že tak môžeme povedať, ja som tu len išiel tú hudbu, takže neviem, počujete tu bocha, čo ja teraz pozerám. Ja to pozerám, lebo tak to proste baví. OK, musíme ísť trénovať. Počkaj, máme tu niečo v gifte, tak si to... OK, za 20 minút dostaneme nejaké vajíčko. Tam open. Tu pristať. OK, ja dneska neudržím ani jedný Robuxy, lebo nemám zaujímavé všetky za Nice, kolik máš životů bez kasy, jak na tom seš? Hodně, mám plné, 100%. OK, tak pojď bojovat. Čo? Oh no. Nebouspamujte, ty bouspamere. Ne. Ty jsi dlouho nebo co? Oh no, ty máš golden apple. Čo je? Dvakrát stejné než pouštěn. Tak, že máš vodu, co? Ne, nemám, no. Ne. Ja mám štít. OK, ja to nebudem dávať. Rybry sa nevypláči, sa mi zdá. Ty jsi byl low? Ne, já mám plné, ale nezapomeň se, mám v ruce, mám luk. Já tě musím zabít, takhle to nemůžu nechat. O, 500. Nice. Víno máme. OK. OK, já na tebe kašlu. A kde si môžem ten potion Já se potřebuji dostat nahoru, takže já jsem rád, že se tady zastavil. Já tam už stejně nejsou. To vzhledem tomu, že jsi na půl srdíčka, tak to, že jsem přežil, celkem výhra. Počkej, ty jsi měl jeden na půl srdíčka, tak to jsem tě měl radši zabít. To máš pravdu, ale i tak. Já chci radši dohrát hru a vyhrát, než tě zabít. To si nechám na potom ten druhý. Takže padám návrh, tam byl ten Nether portál, jestli se nepletu. Nevím, Ten druhý si nechám asi ľudia na potom. Ne, ale já naštěstí mám flint and steel. Mám, takže pohoda. Jdu nahoru. 200. A můžu pomalu do metru. My máme spí, to jsem si nevšiml. Dúfam, že mi padne vín. Taký vajíčko. Čo to vidím? Dúfam, že vajíčko. Yes! Yes! Já už jdu do metru. What? Kde to jsem? Ten metr. What? Kde se zocetl? To je taky jakoby jeden chunk. OK. Tím lepší pro mě. To je spawner. Myslím, že trošku rychle. OK. Rérka. OK, máme rér a mám si 5 a koľko pridáva? 15. To nám pomáha, aby sme neutratili ani jeden Robux, my to nebudeme utražať. Ja som mega OP. What the heck? OK, to je VIP, to stojí Robuxy. OK. Ty jsi v metru? Jo, ale přemýšlím, že se možná vrátí. Jak chceš, bez kasy? Vytvořím tady jako pas na tebe. Pas? Ja sa vlastne nemám jak inak vrátiť, jako... Ja už mám milión. To je docela nefér. OK, ja zapnem hru a to zostane ľudia. Že ja zatočím kolo šťastie a všude. Sa to 6, tohle stačí. Ja totiž ten portál hľadať Ja. nemusím, takže nemusím
Já ani nemusím nič. Ale to je vajíčka. Počkať, keď dám si egg, ten koľko ten najlepší pridává OK, pridává 1100. Ok, já pôjdem. Počkaj, koľko stojí byť do ďalšieho sveta, aby som sa pozrel. Mám asi Rebirth. To nevadí. Rebirthy sa niekedy hodia zasa. 3000 kávínov, já idem na to najlepší. Pozri, akože mím. Někdo tu má aj milion. A já za chvíli budem mať milion. Párkrát. Ale já nechcem udělat tady. Tady je, on mě zabije, ne? Já s ním jdu tradovat. Vem si goldy, bydline, vem si goldy. Kolik jsem těch goldů měl? Docela raně. Počkajte, za chvíli jsem tu. Myslím, že jsi měl 40 nebo 50. Drž mi palce od deskasy, OK? Budu. Možná mi napadá další pas. Pas? Proč pořád na mě děláš pasti? Teda ne pas. Dáreček. No jasně, dáreček. Ty musíš být vykolit a zabít. Bez mým překazu mojí zase. Už jsou tu ľudia. Možno ste počuli bokala, ale to je jedno, teraz sa nebudeme byť nič. Mne furt... Ja budem mať šťastie určite. Řelka. Já už tady nějaký mám dneska si kolik mi jich dropnulo, kolik jich je? 4, krása, zatím se mi to líbí. A ještě tam má docela dost goldů, takže já jsem v klidu. Šipy, nice, zlatý šipy, ty jsou nejluxusnější, ty si taky rád vezmu ve skase, ty asi nemáš. A ještě mi zbývá 40 goldů na tradování. Či ja idem poraziť, z toho sa berú viny sa. Hrozí, že vyhráš a to nechci, aby se stalo. OK, tak skúsime. OK, sme nikam. Klikám. Ja som ani nemusel klikať. Môžem dostávať toto. To je slabé. Predávaj a kupuj repasované iPhony zo Swapy. Naši expertní technici pomáhajú vašim zariadeniam. Co ide? Dajte iPhone. To je trápne. Znova. OK, otvorím. A znova. Navštív Swapy.sk už dnes. Pozrieme. Swapy. Around for good. No, vzhledem to, co jsem teďka udělal, tak myslím si, že možná vyhraju. Co jsi udělal? Dokážeš mi to říct, nebo se mi to bojíš říct? Ne, to spíš neřekl. OK. Protože to je také překvapení pro tebe. Nějaké milé překvapení, nebo zákeřné překvapení? Čo to je slabé? OK, tak to nezní moc hezkého ve skasy. Ojoj, napadajú len slabým. Ja kašlu mi. Porazím závodníkov a pôjdeme z do ďalšieho sveta. Už máme 7. Neříkej mi, že tu lávu použiješ nějak proti mně. Jestli tohle máš plán, tak je to fakt zákeřný. To bych se nedovolil použít lávu proti tobě. To jsem rád, to ve skasi. To jsem rád, ale mě už dochází goldy. Ten mám 7. Vůbec se mi to nelíbí, abych řekl pravdu. Vůbec. Každopádně za chvilku už půjdu zpátky do normálního světa. Počkajte. No, to si úplně nemyslím. Další jeden perlej. Mám jich 10. Ještě dvě, ať můžu aktivovat portál, prosím. Počkej, ty jsi říkal, že jsi udělal něco s tou lávou? No, tu lávu teďka jdu hledat právě. Aha, lávu, dobře. No, já už jsem to tradoval, mám 10 Ender Pearl a padám odsaď pryč, takže musím někde získat nějakých 200, na to bude někde... What? Co to? Jak jsi to? Ty už jsi zpátky v normálním světě? Ty jsi to nějak zastavil? No já jsem zpátky, ale nějak špatně jsi to zastavil, jak se na to koukám. Tam měla být ta láva, ta tvoje past nevyšlo ve skase. Ta tvoje past nevyšla. Víte, že jsi se dostal do normálního světa takhle rychle? Tak bych už dotradoval. Jsem plánoval dát lávu, tu tě zabít. To nevadí ve skase, to nevadí. První plán byl tam... Tak už jsem tu. To je Ne. na čo riešil. No a... Protože se ti je lepší, když dáš kritik než meč ve skase. Prosím, tak to je. Běž po vodě, běž. Nechceš na mě hodit tu lávu. Nechceš na mě dát tu lávu. Já tu lávu bohužel Ľudia nemám. to čo... Ne. Oh no, kolik máš životů? Nice. Věci ti tady nechám.
OK, my... Vlastně až dolů, ne, teďka jsem na to vzpomněl. No, já už jdu směrem, co to dělá páčka, co to jako má být, proboha? To je pás na tebe. Je, počkajte, jsem nechcel. Myslíš? Já tu pasku tady nechám. Kde byl ten portál? Já můžu do portálu, už mám Enderperly, mám, Blaze Powder mám, ale 2 mi pořád chybí. Takže já si udělám 10 Ender očí, bum, ale to není pořád dostatek. Takže Už se joinujem do hry. Rychle se musíme joinit do hry. Že by tady bylo, tyjo, to hodně pochybuju. Vůbec nevím, Oveskarse, abych ti řekl právě, jak ty budu postupovat dál. Ty získáváš takovou časovou výhodu. Je teď slyším Endermana? Ne, to se tě jenom zdá, to jsem já. Já slyším Endermana, Oveskarse. Já slyším Endermana. To je přesně to, co teď potřebuju. 1 nebo 2 Endermany. Odkud to jde? Tady je fakt želáva. Tady je Enderman. What? Co tady dělá? To je dost divný. Ale jdu zabít. Is Enderperly? Oh no. Oni se tady spavnujou. Tak tohle se mi líbí. Přesně něco takového jsem potřeboval. Tady je nějaký divný spavner na Endermany. Prostě podzemní asi. A oni vlezli do vody a vzalo mu to životy. To snad ne. Já potřebuji dalšího Endermana. Teď máš čas mě jít zabít. Jestli potřeba nějaké diamanty, ale... Zase žádná Enderperla? Nevím, se nějaké budou vůbec. Mně by se hodilo dřevo. Abych si udělal loď a chytal jsem je do lodi. Nemáš nějaký dřevo u sebe ve skase? Ne. Já tě nezabiju. Ľudia, urobíme druhý diel, lebo nám to sa nechce dáko pustiť. Nechce sa nám to niečo blbne, ten Roblox, tak asi čau. Uvidíme sa u ďalšieho videa, od druhého dielu. Díky za radu. No, hledej mě. Já tě nehledám. Jak víš, že tě